Čípky supozitoria se vyrábějí z účinné látky a čípkového základu, přičemž čípkovým základem se celé roky používalo kakaové máslo Olón kakao. Dnes už se používá Adeps neutralis, což je směs takových umělých olejů. My jsme si pro demonstraci výroby čípku připravili jako čípkový základ čokoládu, aby jsme to mohli potom ty čípky zpracovat, aby jsme je nemuseli vyhodit. A tu jsme trošku nastavili kokosovým olejem a jako účinnou látku si demonstrativně vezmeme cukr, obyčejný práškový cukr. Budeme dělat 30 čípků, čípkovnice bývá na 30 čípků. Vzala jsem čípkovnici větší, 2-gramová, to je pro dospělé pacienty a pro děti je 1-gramová. Takže vypočteme si množství, které potřebujeme té čípkové hmoty. Účinná látka je daná, vymyslíme si, budeme dělat 0,1 gram, takže potřebujeme do 30-gramové čípkovnice 3 gramy. Navážíme 3 gramy účinné látky. Tak, to je moc. Pokládáme, že děláme se silně účinnou látkou, takže vážíme přesně. Tak, výborně, 3 gramy. Čípkový základ čokoládu už jsme si rozehřáli pod UV lampou. A teď vmícháme účinnou látku. Je třeba velmi dobře homogenizovat, aby ta účinná látka se dobře rozmělnila v celém tom objemu a vlastně dostala se stejná dávka do každého čípku. Po důkladném homogenizování vlijeme hmotu s účinnou látkou do čípkovnice. Vlíváme po tyčince. Čokoláda bych řekla, že je hustší než ta klasicky naše účinná látka. Je dobrý udělat malinkou čepičku, protože dojde ke konstrikci objemové, když dáme do chladna, tak se nám to zmenší objemově, tak aby čípky byly celé. Ano, to chvilku trvá, nedá se to uspěchat. Pak se to dá do chladna, nebo? Pak se to dá do ledničky a za nějaký 2-3 hodiny se to vyndá a z té formy doslova vyloupne. A to trvá přibližně jak dlouho? 2 hodiny většinou stačí. Jo. A to normálně takhle vyrábíte pro lidi? Jestli třeba řeknu, když potřebují nebo tak? Dostáváme recepty od lékařů. Není to samozřejmě dneska tak častá záležitost, ale přeci jen ta výroba ještě v těch lékárnách probíhá. A do čípkov té formy se vlastně dá zpracovat téměř jakákoliv látka, takže můžou to být
antibiotika, kortikoidy, analgetika, vlastně jakoukoliv formu si vymyslíme. Výhodou té aplikace rektální je, že ta účinná látka nejde přes gastrointestinální trakt, to znamená přes to zažívání, kdo má problémy s trávením, tak účinná látka se do krevního oběhu dostane jinak, ale... A jak dlouho trvalo vyrobit tu čokoládu, aby teda se rozehřála? Myslíš masťový základ? Ano. Pro náš případ. Masťový základ. Masťový základ trvá tak 5 minut, 10 minut rozehřát. No, ale jak vidíme, úplně nám to objemově nevyšlo, ale snad to takhle pro demonstraci jo. Bude stačit. Jo. Takže čípků nebude 30, jak jsme si mysleli. Kdyby to bylo v reálu a takhle nám to nevyšlo, tak bychom museli samozřejmě celou tu hmotu rozehřát znovu, aby ta účinná látka byla dobře rozmělněná a dostali jsme to požadované množství s požadovanou účinnou látkou. Yeah.